Tak my jsme to utkání začali velice aktivně, nicméně potom nás trošku paralyzovalo vlastně, že z první situace vážnější před naší bránou, vlastně, kde jsme nezareagovali na autový vhazování, tak jsme dostali gól na 1-0. To si myslím, že jakoby trošku potom tu naši hru paralyzovalo a vyplynula vlastně z toho zaprvé offsideová vlastně věc druhého gólu a i vlastně šance na druhý gól, kterou jsme přežili, což bylo velmi důležité, protože myslím si, že potom jsme v té aktivitě, nebo v té aktivitě jsme se potom zase vrátili. A je jenom škoda, že jsme třeba nebyli přesnější v té předfinální fázi vlastně a neustále jsme zaměstnávali obranu soupeře, byli jsme velmi důslední vlastně v té obrané fázi, v tom dostupování a v pressingu a myslím si, že jsme v poločase zaslouženě vyrovnali na 1-1. V poločase jsme si řekli, že musíme nadále pokračovat vlastně v tom výkonu a pokračovat v té aktivitě a v té intenzitě, protože samozřejmě domácí mají dva zápasy těžký v nohách a že to pro ně bude velice obtížný vlastně vydržet právě tu intenzitu a všechno s náma vlastně do toho konce, protože jsme si to minulý rok taky zkusili, takže víme vlastně, o čem mluvíme. A zase, jako jestliže jsou nějaký klíče v tom utkání, tak ten klíč byl vlastně v tom, že jsme přežili vlastně šanci soupeře, možná i dvě, kde tam jedna byla z rohu a jedna vlastně byla pro prostrčení, kdy to Hečís výborně chytil. No a myslím si, že potom, když jsme dali gól na 2-1, tak už to utkání bylo jakoby v naší moci a ten soupeř vlastně už potom bylo vidět, že se dostal i psychicky vlastně do takové spirály, kde už na to nedokázal reagovat a to utkání jsme dotáhli do zaslouženého konce. Bylo to i součástí taktického plánu Ošprovy chystat vaše hráče na to, že Plzeň může takhle odpadnout a že jich ve druhé půle budou docházet síly? Spíš jsme se o tom bavili v tom poločase. Jo, takhle, my samozřejmě víme, že oni ty poháry hrajou, ty kluci to taky vědí naši, prošli si tím a vědí vlastně, co to je. Když se podíváte na Plzeň, tak oni tu sestavu moc netočej, to znamená, že je jasný, že ty hráči vlastně s postupem času, když to hrajou vlastně celý podzim, tak samozřejmě ten čas jak přibývá a hrajou tyhle ty náročné zápasy, vlastně kor ještě v neděli měli Slávy, potom to Dynamo a ty jejich výkony byly fantastický vlastně, ale už třeba viděli vlastně, že druhý poločas proti tomu Dynamu vlastně už to třeba nebylo tak intenzivní, tak jsme prostě v tom poločase jsme se hlavně na to upozorňovali, ale myslím, že tohle i naši hráči trošku měli v těch hlavách, že to takhle může být, ale soustředili jsme se spíš na náš výkon a na to, co v něm zlepšit. A dneska jsme určitě zlepšili vlastně intenzitu toho utkání, zlepšili jsme pressing vlastně, dovolili jsme si jít do vyššího postavení vlastně i tou sestavou, co byla postavená, takže myslím si, že jsme splnili i ty taktické pokyny, kromě třeba toho autového vhazování, na který jsme nezareagovali, ale co chci říct, že tam bylo taky důležitý, že ten výkon mužstva se skládá, ten týmový výkon mužstva se skládá z individuálních výkonů a dneska nemůžu říct, že by někdo vlastně podal nějaký špatný výkon naopak, jako jo, takže musím jakoby pochválit ty hráče za ten výkon a za ten přístup, zejména vlastně v tom středu pole třeba Valenta Trávník, výborný prostě, všechny odražený balony všude byly včas a ještě dokázali konstruktivně vlastně jakoby rozehrávat, takže stejně tak vlastně Juroška, Milan Petržela, Regi, ta trojka nahoře vlastně rozdíl oproti Slávii třeba, kde jsme vlastně neměli tu hru nahoru tak dobrou, tak dneska z těch breaků jsme opravdu hrozili a šli jsme rychle nahoru celý mančaft, to znamená zkracovali jsme i hru a ten soupeř potom neměl vlastně jakoby furt hrál do plnej, takže tohle bylo velmi důležitý. Já bych měl otázku k Pavlu Juroškovi, v minulém utkání zohodnotil, že pořád ještě neprotrhl tu střeleckou smůlu, dneska dostal první ligový gól a vlastně gólovou asistenci, která možná lámala ten zápas, takže věří, že se teď už uvolní to, co v něm fotbalově. Já to trošku upřesním. Já jsem říkal, že věřím tomu, že vlastně on to protrhne, že se do těch šancí dostává. To znamená, že to má moc v hlavě, že nad tím moc přemýšlí a někdy možná nad tím přemýšlí na úkor vlastně jakoby dalších věcí, které na hřišti musí plnit. A dneska vlastně se mu to vrátilo proto, protože pracoval vlastně, zaprvé pracoval pro ten tým, pracoval vlastně daleko líp v přepínání vlastně směrem obrana, útočná fáze a obráceně, pracoval dobře v pressingu, pracoval dobře v tom, že okamžitě, když jsme získali balon, tak prostě tam byla jeho náběhová aktivita. A jemu se to potom vrátilo vlastně v podobě toho gólu a vlastně té asistence. Takže vždycky je něco za něco a ten hráč vždycky musí pracovat pro ten tým a pak se mu to vrátí. Jak přenést tuhle produktivitu do dalších zápasů, protože minulý zápas moc dlouho nepadalo, dneska
asi snad jenom jedna střela zaskočila bráně. Ne, tak my samozřejmě víme, že nás tohleto zlobí už delší dobu. Víte, vlastně od odchodu těch takových těch produktivních hráčů, co jsme měli, a dneska jsme zase viděli, že je to prostě, my se tam dostaneme. My jsme se tam dostávali i s Hradcem, s Libercem, ale prostě když potom máte takový finální řešení, jak dneska při druhém gólu Havlík, tak je to úplně jiný, než když prostě třeba trefíte prvního hráče. A to prostě bohužel my nedokážeme v těch zápasech jakoby zopakovat, a myslím, že tam já jsem jednoznačně říkal, tohle to už je potom otázka kvality těch hráčů, pohody v tom zápase prostě a dalších vlastně věcí, které se od toho odvíjejí. Takže já samozřejmě i v tom tréninku a na tom pracujeme, a i v tom tréninku vidím prostě ty nedostatky a ten neklid třeba jo, v té koncovce, ale tohle to je prostě o psychice. Najednou jsme viděli vlastně, že když jsme dali ten gól na 2-1, tak jsme ještě přidali prostě další dvě branky, které padly naprosto vlastně v klidu, s klidným zakončením vlastně, a s tím, že se i do té koncovky tlačíme, což je vlastně velmi důležitý. Dneska jsem nabádal hráče, ať hodně střílíme. Vidíte, Merkaz dosky vystřelil, prostě je to tečovaná střela, skončí to v bráně. Takže to jsou všechno ty střípky, které k tomu vlastně jakoby pomáhají, a ty kluci si to musí uvědomit, že fotbal se hraje na góly a my ty góly samozřejmě potřebujeme.